Congrats. How did you like the match? Thank you. Good evening, everybody. First of all, I want to say that the home team played a tough game despite of the scoreboard. They suffered also, they are short with the numbers, they suffered also an injury, but they kept playing aggressive, tough, so they are, I think they are really honoring this postseason. So they are, I really like the way they are playing in these playoffs. About us, I think we are all the time try to shoot the ball more than our opponents, creating more shots and possibly open looks, so open shots. And I don't think this game we played better than last one, game two. I think just the percentages helped us to be better. But I was happy with the way we played basketball last game. So I think we hit more shots, but we stay with the purpose. We stay with the purpose of going hard for defensive rebounds, create more shots, and possibly open looks than our opponents. And I think usually, if you are able to do it, then luck is helping you. Okay. Thank you. Good luck. How do you rate the match, Andy? First off, congratulations to Nimberg. They did what they needed to do to win the game. When they shoot the way they did from three tonight, they're going to be hard to beat for anybody in our league. So, you know, credit to them for that. At the same time, you know, I cannot express enough, you know, how much respect I have for my players in the locker room, for how hard they compete, for how hard they're trying to do the right things in order to be successful on the court. They're facing some challenges that, you know, are not in their control and still giving it everything they got. And that's something that I'm extremely proud of. And those guys have zero reason to hang their head. And I won't be surprised. They'll come out and give everything they have tomorrow, because that's what we've done all year. And that's why we've had the success that we've had, whether it be the Czech Cup, whether it be Alpa Adria Cup, or whether it be fighting our tails off to get in here and play in the playoffs. So again, you know, you don't have success. You might have success in one event, but you don't have success in all three competitions that you're in and not have high character guys who are prideful and are going to compete. So I'll expect our guys to do that tomorrow, give everything they got, and we'll live with the results. Okay. You got it. Thank you. Jak těžký to byl zápas, vypadalo to poměrně snadně, rychle jste ten náskok udělali. Měli jste tam ale sekvence, kdy se Olomoucku dotáhl, čím to bylo? Tak my jsme se museli nastavit už na cestě sem, vlastně nikdy to není jednoduchý hrát po tak dlouhé cestě nebo delší cestě, takže jsme chtěli do toho zápasu vstoupit s maximální koncentrací, což si myslím, že se nám povedlo, proto jsme v prvním poločase o tolik bodů odskočili, pak Olomoucko se dotáhlo k nám a bylo to podle mě tím, že jsme nebyli koncentrovaní v obraně, dělali jsme zbytečný fauly, nevypomáhali jsme si tak, jak jsme chtěli, a to byl podle mě ten důvod, proč se tak dotahovali, ale nakonec jsme si to pohlídali a myslím si, že jsme odvedli dobrý výkon, takový, jaký jsme chtěli, takže můžeme být spokojení ještě vlastně zítra. Byl to nejpovedenější výkon Nymburka v sérii? Myslím si, že jo, tak určitě tomu napovídá to bodový skóre. Myslím si, že o tolik jsme nevyhráli ani jeden ten zápas, takže si myslím, že jo. Předpokládám, že domů chcete jet už s postupem a žádný pátý zápas si nepřipouštíte. Určitě to tak je, nechceme vlastně Olomoucku dovolit vlastně tu, jak se říká, jako čuchnout si. Takže to chceme dokončit tady, aby se už ten pátý zápas nehrál. Tak jo, děkuju. Hodně štěstí. Děkujem. Takže hodnocení zápasu v podání Dominika Žáka. Dominiku, dneska největší rozdíl mezi soupeři. Jak to bylo těžký a jak jste na tom byli se silami? Tak určitě to byl těžký zápas, ale je to playoff, tady se nehraje na to, jestli je to třetí, čtvrtý, šestý, tady prostě do každého zápasu musíte jít naplno, v každém zápase makat na 120% a dneska bohužel jsme ti smutnější, ale zítra je nový den, nový zápas a zase prostě do toho půjdeme stejně na 100% a jdeme vyhrát. Nymburk je samozřejmě vysoký favorit, přesto jste vstupovali do série s tím, že minimálně jedno vítězství byste rádi urvali. A jak to bude těžký zítra, protože přece jenom opravdu těch sil přece jenom není moc, zvlášť když se zranil Erik Červý, jestli bude k dispozici, spíš to vypadá, že ne. Jak se dokážete zregenerovat? Tak to už je na každém z nás, hlavně musíme jít brzo spát, nevím, takové ty obvyklé věci. Ale prostě hrajeme doma, přišlo na nás spoustu lidí,
jsme za to rádi, chci jim takhle poděkovat a určitě jim chceme se jim vděčit za to, že přišli, za to, že nás podpořili minimálně tou jednou výhrou. Může to být přesto všechno poslední zápas sezóny, takže už opravdu není na co se šetřit, že jo? Přesně tak. Dobře, Domino, děkuju moc. Taky děkuju. Děkuji.